Jsem Korejmach, žena, 32 let a tohle je můj korona příběh. 6.3.2020 se moje máma po týdenním pečlivém rozhodování rozhodla vyrazit za mnou z České republiky do Německa. Aby mě navštívila a viděla poprvé a možná naposled svoje vnouče. První a zatím jediné vnouče. Ve 2 odpoledne toho dne vyhlásila vláda České republiky nařízenou karanténu pro všechny, kdo se navrátí z Itálie. Ve 4 odpoledne moje máma nasedala na autobus, který dovezl do Prahy, odkud letěla do Düsseldorfu na letiště. Tam jsme ji s mým manželem vyzvedli autem, aby nemusela jet vlakem a nevystavovala se tak riziku nákazy. Vlak z Düsseldorfu do Oberhausenu, kde žijeme, totiž jezdí přes Duisburg, což je město, na které my sami vidíme přímo z okna, jelikož je od nás přes ulici. A v té době v něm byly známé 2 nakažené osoby. Tyto nakažené osoby se během týdne, který tady mámka trávila, údajně vyléčily, i když dnes už víme, že odeznění příznaku ještě zdaleka neznamená konec dané nemoci a přítomnosti viru v těle. Daný týden jsme se snažili trávit co nejvíc normálně. Vyrazili jsme nakoupit potraviny i podívat se na nějaké oblečení. A první den, kdy jsme tomu tak učinili, tak jsme normálně nastoupili do autobusu a vše se odehrávalo jako za normálního režimu. Za normálního dne. V České republice v té době už otevírali všichni řidiči všechny dveře daných dopravních prostředků a také udržovali určitý odstup díky červené pásce nebo pruhované pásce za prvními 2 sedadly od řidiče. V Německu se tomu tak v tu chvíli ještě neodehrávalo. S tím jsme se setkali až o 2 dny později, když jsme vyráželi znovu pro nějaký ten nákup, tak už měl řidič za sebou obě 2 sedadla, kartičku s nápisem, že nemáme překračovat tento prostor a také řetěz, který tento prostor ohraničoval. Červeno-bílé. Během našich nákupů jsme kočárek většinou nadspali různými věcmi, které trošičku delší dobu vydrží. I přesto, že jsme se snažili nepodléhat panice, tak nějaká ta jedna plechovka k nákupu běžnému nebo volba šunky, která vydrží trošku delší dobu, tak nějak se stala automatickou. Jenom tak pro jistotu. A takhle jsme postupně plnili naší malou spíš. Ten týden tedy probíhal poměrně klidně, i když jsme postupně dostávali zprávy z České republiky, že tam se velmi pomalu, avšak přesto, vir také šíří. A jaké na základě toho činí česká vláda opatření. V Německu, konkrétně v kraji, ve kterém žiju, se nedělo nic. Vir se šířil a nikdo nic neřešil. V pátek asi v 5 hodin odpoledne
mi psala teta, že viděla v televizi, že Smartwings a ČSA ruší lety do České republiky i z Německa. A že budou létat pouze do Mnichova a do Vídně, odkud už se musí každý nějak dostat za hranice sám. Autobusová a vlaková doprava se také omezily. A myslím si, že v té době už byly úplně zastaveny směrem do České republiky. V tu chvíli jsem se znovu podívala na to, zda mámin let stále ještě letí. Udělala jsem to už den předtím, jenom tak, když jsme koukali na nějakou zprávu o koronaviru. Tak kdyby náhodou. Den předtím tam let ještě nebyl vypsaný. Ten den, v tu chvíli, jsem ale zjistila, že mámin let v neděli od Eurowings byl zrušen. Nastala samozřejmě panika, jelikož jsme zjistili, že poslední let od Eurowings letí o hodinu a půl později z města, do kterého se i taxíkem dá dostat nejrychleji tak za hodinu. Začali jsme tedy rychle přemýšlet, co budeme dělat, jelikož bylo jasné, že Česká republika pomalu, ale jistě uzavírá hranice. Nejprve pro cizince, ale možná postupně úplně pro všechny. Mamka si zbalila kufr a já jsem se mezi tím snažila najít jiný let, který by nebyl zrušený. Začala jsem bukovat jeden let na sobotu ráno v 7, ale než jsem se skrz to bukování dostala, tak byl let zrušen. Vzhledem k tomu, jak to tedy šlo s těmito lety, jsme se rozhodli, že bude lepší dostat mámu přes hranice nějakým jiným dopravním prostředkem. I za cenu toho, že si bude muset vzít respirátor, který naštěstí úplně náhodou získala od jednoho svého klienta, když byla ještě v České republice. A převezla ho k nám. Asi den předtím, než bylo vyhlášeno, že je zákaz převážet dezinfekci, respirátory a roušky přes hranice. Přivezla respirátor sobě a ještě jeden navíc pro nás. Taky se nám podařilo získat několik úplně běžných, obyčejných roušek, několik dezinfekcí, většinu však antibakteriálních, nikoli antivirových. Přesto pár lahviček antivirové dezinfekce jsme získali. Některou původní v plastovém obalu z nemocnice od známých, které nechci blíže specifikovat, přes mého manžela. A některou z České republiky, kterou mojí mámě schovala paní v lékárně, když se na ní byla zeptat. Druhý den už neměli žádnou, ale schovali pro moji mamku dvě malinké lahvičky. Vzhledem k tomu, že věděli, že letí přes hranice a pravděpodobně ji bude potřebovat a že bude v kontaktu s miminkem. Když jsme vzdali lety, tak jsem začala řešit, jaký vlak by mohl mámu dostat co nejblíže k hranicím. Nejdřív jsme zkoušeli Regensburg, jelikož manžel mojí sestry je pendler a měl by dostat povolení k tomu, aby mámu v Regensburgu mohl nabrat a odvést do České republiky. Jenomže jsme zjistili,
že v současnou chvíli nemá platný žádný doklad. A to ani řidičák. Takže bohužel tato možnost padla. Můj manžel byl od pátku odpoledne v Lipsku shodou okolností navštívit svého nejlepšího kamaráda, který tam přiletěl za rodiči z Irska. A tak jsem se rozhodla, že moji mámu jednoduše pošlu vlakem za ním. Vybrali jsme vlak během dne, u kterého jsme viděli, že v něm není příliš pasažérů a že tedy cestující budou mít dostatek prostoru k tomu, aby od sebe udržovali potřebnou vzdálenost pro omezení šíření viru. Do toho jsme vymysleli, jak budeme dál postupovat. Můj manžel měl mámu odvést z Lipska na hranice, na horu svatého Šebestiána, kde jí měli vyzvednout můj brácha a můj táta ve dvou autech. Podobně jako jezdí drunk taxi, když pro vás přijedu jedním autem a dvěma auty vaším a tím jejich vás odvezou domů, tak v podstatě na principu opačném kluci vyrazili ve dvou autech pro mámu s tím, že jí hodí klíče a nebo nechají klíče na kapotě jednoho auta, aby mohla sama odjet do karantény a sami pojedou tím druhým autem zpátky domů. V té době, nevím jistě, jestli to byl pátek nebo sobota, byla totiž už nařízená karanténa všem Čechům vracejícím se ze zahraničí. Nebo možná přímo z Německa. Asi ne z těch ostatních států. Německo, Rakousko, to pravděpodobně bylo v tu chvíli. Máma vyrážela v 10 ráno, respektive v 9 ráno jsme vyjeli společně autobusem na místní hlavní nádraží. A tam sedla do prvního vlaku směr Mannheim. Předtím jsme se obejmuli, políbili a já jsem brečela, protože jsem se bála, jak to bude a jak to celé dopadne. Máma mi psala z vlaku, že je tam skoro sama, což mě docela uklidnilo. A o několik hodin později přestoupila v Mannheimu na vlak do Lipska, směřující na Berlín. V Lipsku jí vyzvednul můj manžel, sedli do auta a vyrazili na hranice. Dojeli tam už za tmy, ale ještě nebylo tak jako úplně pozdě. Mohlo být po 7 večer. Můj brácha s tátou už tam na ně čekali na české straně. A máma tedy vystoupila z auta, vyndala kufr a tašku a vyrazila pěšky překročit německo-českou hranici. Mezitím ale můj manžel zjistil, že mu téměř dochází benzín a že jediná benzínka v blízkém okolí je za hranicemi na české straně, u které stály můj brácha s tátou. Takže máma domluvila s pohraniční stráží, nebo kdo ví, kdo tam v tu chvíli byl, že se ještě vrátí se dvěma kanistry s benzínem. Můj brácha tam někde v nějakém úplném čurbesu, někde na popelnicích snad, našel dva kanistry, naplnil je, zaplatil a nechal stát, poodešel, aby je máma mohla vzít a odnést je mému manželovi. Ten chtěl natankovat, ale ta česká stráž ho hnala, aby už ho neměl prostě zpátky, aby to otočil
a sjel někam tam pod kopec. Já sama nevím, jak to tam vypadá. A tam, aby teprve ten benzín tedy dal do auta nebo natankoval, jelikož můj manžel je Němec a byl tedy už na české půdě. Takže se snažili ho co nejrychleji dostat pryč, nesměl vystoupit z auta, srolovat okénko, nic. Pak se mu tedy podařilo natankovat, i když jsem mu volala, tak jsem jen slyšela, jak na mě křičí, že je strašná zima a že mi zavolá, až bude prostě v bezpečí někde. Jelikož se vracel do Lipska za tím kamarádem. Moje máma se tedy vrátila zpátky přes hranice. Brácha s tátou už byli v autě svém. Ona naskočila do toho svého. A společně vyjeli domů. A jelikož moji rodiče nežijí spolu, tak brácha i táta jeli každý do svého bytu, zatímco máma se tedy vrátila do svého domu do karantény. V autě měla od nich nakoupené a připravené jídlo a další věci, co by mohla potřebovat. Ale v tom zmatku spolu zas tak moc nemluvili, takže spoustu toho zjistila, až když dorazila domů. Příjemné bylo na celé té situaci, jak stmelovala moji rodinu, jak si všichni vzájemně volali a snažili se zjistit co nejvíc informací a najít cesty, jak mámu dostat zpátky domů. To tedy bylo v sobotu večer a den poté v neděli o půlnoci se hranice zavřely v podstatě neprodyšně. Ten den poté, onu neděli, než se můj muž vracel domů, tak si ještě udělal zajížďku do Berlína, aby vzal svého nejlepšího kamaráda na letadlo do Irska. Ryanair v tu dobu ještě létal, takže záložní varianta, že přiveze kamaráda k nám domů, k Düsseldorfu, padla. A ten tedy odletěl ještě v pohodě do Dublinu. A potom dojel k sobě domů do Corku. No a následně se tedy Tim vracel domů. A to byla taková první část našeho pozorování průběhu virového onemocnění a první naše setkání s jeho dopady.